Plzeň odjede dnes z Karlových Varů bez bodu. Pane Baďoučku, těch výrazných momentů a okamžiků, které si budete promítat v autobuse cestou domů, bude dnes asi velmi mnoho. Tak určitě, my jsme začali to utkání velice špatně, hned první střídání. Chyba na modrej, přečíslení 2-1, druhý střídání, přesilovka pro domácí a tím se odvíjela ta první třetina. Pak se ta hra naše trošku zvedla, ale přesto i v té druhé třetině tam bylo málo tlaku do brány, což se nám začalo dařit až v té třetině třetí, ale bohužel, byť jsme dovedli ze stavu 4-2 udělat remízový výsledek, tak znova naše chyba v útočném pásmu a možná i nějaký nevyužitý šance tyčky, který nás ten zápas stály, ale v každém případě my jsme ten hokej, který jsme chtěli hrát, hráli až poslední třetinu. Miroslav Svoboda se po tom čtvrtém inkasovaném gólu hodně, řekněme, rozčiloval. Rozčiloval se právě? Tak asi v něm bouchly ty emoce, že to byl takový hodně nešťastný gól. A je to jeho právo, ale ještě si s ním o tom určitě budu chvilku povídat teďko. Petr Čerešňák, dnes 0+3. Už máte vymyšlený plán, jak ho nahradíte během olympijských her? Tak vymyšlení ho nemáme, samozřejmě s tím počítáme, protože to víme dlouho, že Petr nám odjede, tak doufám, že se tam najde. Určitě ne takhle bodovej bek, ale někdo, kdo ho zastoupí, něco si na to připravíme. Je to pátá prohra z posledních 6 utkání. Čím to, že se plzeňské soukolí, které fungovalo takhle, zadrhlo? Tak my jsme na začátku toho roku měli trošku problémy se sestavou, vypadli jsme z toho rytmu, který jsme měli a samozřejmě nás to mrzí, ale dneska 4 góly venku by mělo vést k nějakým bodům, takže musíme ještě tu disciplinu zlepšit a vrátit se k tomu, co nám ty body přinášelo v úvodu sezóny. Děkuju za rozhovor. Díky, nashledanou.